A jsou tady Tinder Perly číslo 4 na lovcově deníku. Podíváme se zase, jaký kousky se nám urodily na Tinderu, na který jsem narazil buď já sám, anebo hlavně, který jste mi naposílali vy, fanoušci a sledující lovcova deníku. Nazdar, tohle je lovců deník, který ti přináší užitečné informace, rady a typy na to téma, mimo jiný, jak se dobře vyznat žena, jak dobře překládat jejich řeč do tzv. chlapštiny, do chlapského jazyka a taky, jak se dobře prezentovat na Tinderu, aby ti tahle ta seznamovací aplikace byla stálým a spolehlivým zdrojem rande s atraktivníma ženama. Hoď tam palec nahoru, přidej něco do komentářů, klikni určitě na odebírat, ať ti neuteče žádný další video ohledně chlapského sebe seberozvoje a pokud někdy v budoucnosti narazíš na nějakou další Tinder perlu na seznamovacích aplikacích, tak mi to pošli třeba na mailovou adresu info.zavináčlovcudeník.cz tak se jdem podívat na tu nadílku. To bude teda. Na začátek standardně připomínám, že určitě není účelem tohoto seriálu na lovcové deníku se nějakým způsobem posmívat autorkám a autorům tedy těch profilů. Jde spíš o to, jejich obsah racionálním a věcným způsobem rozebrat na bázi vztahové dynamiky a redpilu a upozornit na určitý trendy ve vyjadřování a v komunikaci, na který prostě můžeš narazit v rámci dating aplikací a který by se měl určitě jako chlap znát. Tak se jdem na to vrhnout. Máme tady první profil. To je teda úlovek. Jdeme si to přečíst. Jsem feministka, poloviční veganka a členka ODS. Tak to je dělová salva hned na začátek. Co to znamená, jsem feministka přiloženou do chlapského jazyka? Může to samozřejmě znamenat něco ve smyslu, bojuji za ženská práva, ale bohužel to taky může znamenat něco ve stylu. Jsem ženská, která chce randit a případně se vdát za tradičního chlapa, který se ujme těch tradičních chlapských povinností a záležitostí. To znamená, znamená, bude vydělávat peníze, bude schopný, bude mě podporovat, zajistí domácnost, naše potomky. Ovšem, já sama odmítám být tradiční ženou. To znamená, chci tradičního chlapa, ale že bych se měla třeba starat o domácnost v žádném případě, té je mizoginie. Jiná verze taky může znít třeba chci chlapa, který bude slušný, monogamní a bude mi bezvýhradně věrný, bude zkrátka jenom můj, ale na druhou stranu já jsem party žena a nikdo mě nebude omezovat. Miluju večírky a party se svýma uctívačema a ctitelama až do rána, ráda piju alkohol, třeba kouřím, možná i beru drogy a prostě ráda občas pařím. Můj chlap musí být maximálně moderní a tolerantní, všechno mi dovolí a vůbec neřešit, že on bude třeba doma s dětma a já budu pařit někde venku. I to může znamenat, že jsem feministka. No, potom vyber si. Nádavkem k tomu máme poloviční veganka a členka ODS. Tak to už ani nevím, co k tomu říct. Poloviční veganka, co to asi znamená? Je to ten typ člověka, který třeba i na pohřbu, když se kněz zeptá, chce ještě někdo říct nějaká poslední slova, tak ten člověk se přihlásí a řekne, jsem poloviční vegan, <laughs> je to něco podobného, už to radši nebudu rozvádět ani komentovat. Teď si jenom na chvilku představ, že tohle by byl chlapský profil a ten chlap by tam napsal například jsem mužský šovinista nebo fanoušek patriarchátu, Poloviční vegán a člen ODS, jakou šanci by měl zbalit nějakou ženu na Tinderu a dostat ji na rande? Odhaduju, že žádná celá 0 nic. Jo, je to nefér, je to prostě tak v tomto případě. Ženy a muži na tom nejsou v romanticko-sexuální oblasti stejně. Zkrátka chlapy pojímají ženy jako objekty krásy, de facto je úplně jedno, co tam ta žena o sobě napíše. Pokud vypadá aspoň trošku dobře, a třeba ještě odhalní nebo zadek, tak má 100% jistotu, že jí schránka bude plná vzkazů od jejich beta ctitelů. A proti tomu chlap se prezentuje před ženama jako komplexní objekt úspěchu a že jsou mnohem, mnohem vybíravější na dating aplikacích než chlapy. To znamená, svůj profil. Pokud chceš být úspěšný, musíš tvořit opravdu opatrně a počítat s tím, že na rozdíl od chlapů, ženy velmi pozorně čtou textové profily pod tvýma fotkama. To znamená, nesmíš tam sát žádný blbosti. Pokud tam budeš fňukat, pokud budeš třeba agresivní nebo zoufalý nebo frustrovaný, tak tvoje možnosti a šance, že zbalíš nějakou atraktivní ženu na Tinderu, se rapidně snižují, klesají jako balvan na dno jezera. Pokud chceš spolehlivou strategii, jak to dělat správně, tak se podívají na mou e-knihu nebo audioknihu Lovců v trénink s mějte sex, kde se mimo jiné věnuju v jedné rozsáhlý kapitole digitálnímu balení a taky tomu, jak dobře tvořit svůj profil na Tinderu. Nejenom fotky, které by měly vyprávět příběh tvýho života, ale taky jak napsat atraktivní profilový text, který minimálně ženy neodradí, ale spíš je naopak přitáhne a zaujme. Podívej se do odkazu pod videem. Taky si u mě můžeš objednat osobní Tinder konzultaci, kdy se osobně spojíme, a se podívám na tvůj profil a vyšperkujeme ho společně k tomu největšímu úspěchu a blištivosti. Takže se na to koukni. Odkazy dole pod videem. A máme tady Tinder perlu číslo 2, tentokrát v angličtině, já to nejdřív přiložím do češtiny a pak ještě z češtiny to přiložím do chlapštiny, protože je to všechno napsáno samozřejmě ženským jazykem. Tak jdem na to. Jsem slunce, slunce svítí. Jsi šťastný, že s ním můžeš být, že se můžeš jako vyhřívat v tom jeho slunečním světu asi. Chci muže, který bude zbožňovat ten sluneční svit a který ho bude uctívat. <laughs> tak to je síla. Jak bychom to přiložili do chlapského jazyka, asi nám tedy žena sděluje. Jsem trošku jebnutá krasavice s narcistní poruchou a hledám pravděpodobně totálního beta chlapa, totálního providera, který mě bude zbožňovat a plazit se přede mnou na kolenou. Asi tak to podle mě vyznívá. Samozřejmě nemůže si být úplně jistý. Tu danou ženu neznám, ale na mě to tak působí. Jak to působí na tebe? Hoď to když tak do komentářů. A pokračujeme. Žiju uměním tak to vidíme samozřejmě, zejména slovesným uměním, abych tak řekl, miluji peníze, ale, ale, ale. <těk> Takže umělkyně, která potřebuje podporovatele hezkýho beta chlapa, který bude pěkně všechno poslušně cálovat samozřejmě. A nakonec tady máme sem matka. Ano, takže pravděpodobně single matka. Takže připrav se, ctiteli, budeš se vyhřívat ve slunečním světu a budeš hezky cálovat tady za umělkyni i její potomky. Perla číslo tři. Opět tady máme single mámu, už po třicíce. Maminka jednoho krásného tříletého lumpíka, co je můj celý život. Milovnice dobrého jídla, cestování a dobré nálady. Dobře, pojďme si to přiložit do chlapského jazyka. Takže jsem single máma a miluju cestování a dobré jídlo. To znamená, budeš hezky cálovat drahý večeře, drahý obědy a drahý dovolený. A samozřejmě za mě a pravděpodobně ještě za dítě, který není tvoje. Hmm, zajímavá nabídka. Opět máš možnost se vyhřívat ve slunečním světu Neber to. A perla číslo čtyři, opět single máma. Jedna fajn holka by moc ráda našla parťáka. Práci mám, makám na sobě. Ráda běhám zdravě jím, liže lodě. Takže tady se dáma aspoň představuje, že nějaký kvality tady uvádí, že na sobě maká a podobně dobře, dobře pro ní. Mám dceru, pět let, takže piš pouze, pokud si troufáš na dvě nové slečny ve svém životě. A teď přicházejí požadavky. Můj budoucí partner by mě měl přitohovat, jak vzhledem, 185 cm a více, takže požadavek na výšku, poměrně striktní, maká na sobě, má sportovní postavu, umí se obléknout. A taky mě musí přitahovat mozkem samozřejmě. Něco už dokázal, je rozumný, stará se o sebe, nekouří, neopí se po barech, přeloženo do chlapského jazyka, je to prostě úspěšný chlap, maká na sebe, má prachy, je to příslušník třeba top 5% chlapů. A samozřejmě charakter musí být taky dobrý, dobré srdce a gentleman, to znamená otevřená peněženka a hezky zvát a platit. Tohle je skvělá příležitost se podívat na mou oblíbenou aplikaci, která se jmenuje Female Delusion Calculator, česky přeloženo něco jako kalkulátor, ženských iluzí. Tady tenhle ten kalkulátor vytvořil jeden týpek v Americe, po jeho zkušenostech s randěním a s požadavky žen, které jsou často zcela mimo realitu. Použijeme ho teďka na požadavky tady téhleté single maminky, co ona si vlastně přeje, zadáme to tady do kalkulátoru a vyjde nám číslo procentuální podíl chlapské populace, která odpovídá těm jejím požadavkům. Jako první kritérium tady máme věk chlapa tady hned na začátku narážíme na problém, protože první věc, kterou ta dáma udělala na Tinder aplikaci, je to, že skryla svůj věk. Takže její věk můžeme jenom odhadovat. Já teda odhaduju, že si bude přát partnera, který mu bude 30 až 50 let. Tady jsem hodně tolerantní, spíš jsem to rozšířil, to věkový rozmezí, to znamená výsledný číslo chlapů, který jsou kompatibilní s jejíma požadavkama, bude pravděpodobně o něco vyšší, ale dobře, nechme to takhle. Zároveň jsem vyloučil ženatý chlapy předpokládám, že tohleta ženská nebude chtít randit a být milenkou ženatýho muže následuje rasa tady jsem opět velmi tolerantní a nastavil jsem všechny barvy kůže a všechny rasy pak následuje velmi důležitý údaj, který ona tam zmiňuje v té dating aplikaci, v tom Tinder profilu. Je to minimální výška, ona si přeje chlapa, který měří alespoň 185 cm. To je poměrně hodně, tak se na to pojďme podívat. Tady máme údaje samozřejmě ve stopách a v palcích, a už jsem si to přepočítal a nastavil jsem minimální výšku 6 stop, 1 palec, což je cca 185 cm. Tak to jsem zjedevej, učili jsme trpajzlíky a máme tady prostě pořádně vysoký chlapy. Uvidíme. No a nakonec tady máme poslední důležitou charakteristiku a to je minimální příjem. Tady opět můžu jenom hádat, ale předpokládám vzhledem k tomu, že tohle ta dáma je jednak single matka, to znamená, chlap si přivede do života vlastně dvě ženy, jedna k jí a jedna k dceru. Ona chce gentlemana, to znamená, předpokládám, že chlap bude něco cálovat, bude platit nějaký obědy večeře, možná dovolený, tak jeho příjem by měl odpovídat minimálně dvojnásobku průměrného příjmu. Já jsem tedy nastavil 70 tisíc dolarů, protože v Americe, v USA je průměrný roční příjem cca 35 tisíc dolarů, takže nechávám ten dvojnásobek. Není to zase Úplně moc. Tak se pojďme podívat, co nám vyjde za číslo počítáme, počítáme a výsledek 0,54% chlapský populace v Severní Americe odpovídá požadavkům této single mámy. To není úplně hodně, že jo? Ještě jsem byl velmi tolerantní, co se týče věku a podobně. Můžeme si říct, že dobře, Češi jsou pravděpodobně o něco trošku vyšší než průměrní američani, takže i kdyby jsme to číslo třeba zdvojnásobili, tak požadavkům týhle single mámy bude odpovídat každý z Stej chlap, prostě jeden chlap ze sta, bude jejím vystěným princem. Jaká je šance, že ho najde? Moc velká ne, že jo, ze statistického hlediska. Pojďme si ještě uvíst, odkud pochází data tady z kalkulačky. Není to založený na nějakých jako pavědách a podobně. Všechno pochází z oficiálních zdrojů amerického statistického úřadu. Oni tam počítají a shromažďují informace samozřejmě ohledně všech údajů, které jsou uvedeny v té kalkulačce, jako je třeba právě roční příjem, jako je výška, průměrná výška populace chlapský, jako jsou rasy a třeba jestli jsou chlapy ženatí nebo rozvedení a podobně, takže všechno to má reální statistický základy. Žádná pavěda. Jeden chlap ze sta, drahá kolegyně, jaké jsou tvoje šance? Já bych to viděl poměrně černě. Jsem tady pesimista, bohužel. Sorry. Takže co k tomu říct na závěr? Jo? Drazí kamarádi, pánové lovci, takováhle je dnešní realita v romanticko-sexuální oblasti. Faktem zůstává, že naprostá většina žen, který dneska vstupují do randění, do světa balení vztahů, zkrátka jsou na tom romanticko-sexuálním trhu, tak mají zhusta naprosto nerealistické a nereálné požadavky. Často žijí v Disney světě pohádek a jejich představy o jejich ideálním princi jsou mírně řečeno přemrštěné. gonna krásně to ilustruje, tady tenhle ten poslední profil, co si dneska ukážeme, nějaká 18-letá krasavice, tam píše, nemám co nabídnout a sama mám vysoký nároky. ona dobře ví už v 18 letech, že může do toho profilu napsat vlastně jakoukoliv blbost, klidně třeba chci sežrat tvý játra na cibulce a podobně, protože dobře tuší, že když ukáže na fotkách dekolt, hezký tělo, hezký obličej, tak stejně hromada chlapů Jí mečne doprava, zkrátka swipe na doprava, bude se s ní chtít spojit, protože těm chlapům je de facto úplně jedno, co do toho textu napsala. Takováhle je realita. Každopádně, Alfa chlap, zejména nový alfa chlap lovec, nad realitou nikdy nebrečí, nikdy si nestěžuje, nikdy neleží doma pod duchnou a netrucuje a naopak tu realitu přijme takovou, jaká je a přizpůsobí se, přizpůsobí svou strategii a pokusí se ji využít ve svůj prospěch. V dnešní době, pokud si atraktivním chlapem, který na sebe maká, na všech částech svého života komplexně, tak si můžeš dovolit v éře naprosto uvolněný hypergamet, to znamená s snahy žen mít svého prince, který stojí nad ní. Zkrátka, každá žena chce randit s mužem, který v socioekonomické oblasti je výše než ona, tak v dnešní době, kdy tato hypergamie je naprosto uvolněná a zcela bez hranic, tak si můžeš klidně dovolit mít vícero žen v životě, více milenek v otevřených vztazích. Naprostá většina žen v dnešní západní společnosti totiž raději bude sdílet ve vztahu alfa chlapa, než by byly zaseknuté ve vztahu svěrným, ale průměrným až podpůrným úměrným nudným betou. Taková to je realita. Pokud chceš zjistit více do o otevřených vztazích, jak je správně navazovat a udržovat, tak se podívej na můj trénink Měj otevřené vztahy, odkaz je dole pod videem. A samozřejmě, k tomu, aby si z ženy přiváděl do života, tak musíš dobře zvládat třeba digitální balení. Podívej se na Lovcův trénink s balímejte sex, kde je digitálním balení a Tinderu věnována celá obsáhlá kapitola. A nebo se mnou zažij osobní Tinder trénink, kdy se podíváme na tvůj profil a zkrátko vyšperkujeme takovým způsobem, že ti bude konstantním a spolehlivým zdrojem rande s atraktivníma má Odkaz rovněž pod videem, jmenuje se to Lovcová Tinder konzultace. To byly Tinder Perly číslo 4, musím to ukázat, aby to bylo vidět. Takhle, super, čtyřka. Takováhle dneska realita na Tinderu, tak se dobře bav, jestli se vrneš tady do této tý divoké oblasti, do tohohle digitálního dobrodružství. Hoď tam palec nahoru, klikni na odebírat, přihodně se do komentářů, svoje zážitky a zkušenosti s Tinder Perlama a mrkni samozřejmě taky na další videa. Nechávám tady odkaz na předcházející díly tohoto seriálu Tinder Perly. Tinder Perly 2 a 3. Tak na to koukni, do příští se lovu a na zdar. Čus.